Jo, to je vlastně ta křídlová pumpa. A ta je tady z tyhle v jedné části vlastně je uzavřená vlastně tělesem toho čerpadla, jo. A z druhé části je uzavřená tímhletím. Jo, jo. Takže vlastně tady nasává a tady tudy vlastně vytlačuje naftu. Tak, a tu naftu vytlačuje tadyhle s tím otvorem? Naftu vytlačuje tadyhle tímhletím otvorem v té desce. Jasně. Ten, jak jsme se koukali. Tak, a to je teda nízkotlak. To je nízkotlaká část. Tak, a to čerpadlo nasává jedním tímhle s tím otvorem a druhým se vrací zpátky? Ne. Jak to je? V druhé části je redukční ventil, který vlastně udržuje nějaký přetlak v tom čerpadle. Ano. Jo? A když pochopitelně je větší, tak ten redukční ventil odlehčí a pouští to zase zpátky jako do toho sání. Většinou tam bývá nějak do toho filtru nafty, že jo, to vrací. Ne, tady to přímo, tady se to honí jenom tady v čerpadle. Aha, jo, jasně. Jo. Ten redukční ventil se skládá vlastně jenom z nějaký pružiny a písku, jo, a vlastně reguluje s tím, že vlastně tlak, který tlačí tady na ten pístek, tak tady odkryje nějaký ten otvor a ten tlak vlastně klesne. Jasně. Takže je ten redukční ventil udržuje v celý tyhle ty skříni tlak v nějakým, teďka nevím, já nevím, kolik barů to tam je, ale není to ani jeden bar. Jo. A to je ta nízkotlaká část. Jasně. Protože tyhle ty všechny přesuvníky, to všechno je ovládaný tlakem, který řídí tenhle ten ventil. Aha. Jo. Jasně. Ale to je daný závislostí na otáčkách. To znamená, že stoupnou otáčky, stoupne tlak a ten přesuvník se nějakým způsobem někam přesune. Jo, jasně. Jo. Takže tohleto. Ta vysokotlaká část, to jsme si říkali, ta se skládá vlastně z elementů. Momentík, já teda ještě vezmu pak, ten přesuvník, ten má funkci toho, že vlastně reguluje předstih. Reguluje předstih. Tak, tady v tom bude osa, na té ose je teda ta pumpa, o které jsme se bavili. No. A ta ústí tadyhle v tom místě, to je vlastně vidět zakončení toho hřídele. A tohle je přesuvník s ovládacím pístem, který tady je dole. A to reguluje časování předstihu, vlastně předstřiku. Ano. Ten přesuvník je vlastně, ten přesuvník je vybavený pružinou. Jo, v té jedné části je vlastně umístěna pružina. Jasně. Proti který tlačí tlak, jo, a když ten tlak vlastně se zmenší, tak ta pružina zase ten přesuník tlačí na druhou stranu. Jasně. A na té druhé straně bejvá, a to je různý, buď je to zadělaný deskou, jako je to v tomto případě, protože tenhle ten šroub tam slouží pouze jako k odzušnění. Jo, aha. A nebo tam bejvá zařízení, mechanický přesuvník, to znamená, to je u některých typů, že pomocí nějaký páčky, to je něco podobného, jako je tohleto tady. Jo. Jo. Tohle to je vlastně na studený starty, že jo? Jo. Buď je to udělaný tak, že pomocí takovýhleho nějakého výstředníku dojde k tomu, že ten výstředník zatlačí vlastně na ten přesuvník. Takže to pálí dřív. Oproti ty pružině a navýší fóra. Jasně. Jo? Takže to pálí dřív. To pálí dřív. To je v tomhletom provedení. Jasně, když je to tady hodně studená, tak aby to stihlo. V tomhletom vašim je ta regulace vlastní při těch otáčkách je taky daná tímhletím. Jo? Ano. Ale to zařízení pro studený start je tady a to znamená, že v tomhletom vašem případě je ta klec, to je tohleto, na kterým jsou rolny, má tady takovýhle výřez a je vlastně v tyhlety části. A tahle ta páka zapadá sem do toho výřezu. To znamená, že když vypohne to s tou pákou, tak vlastně dochází k tomu, že natáčíte. Jo, takže to vlastně přetlačím sílu té pružiny tak tímhle to tím. Furt tlačíte do tyhlety pružiny, která je tady. Jasně. Jo. S tím, že to není ručně jako třeba v tomhletom případě, ale tady se to v podstatě děje skoro automaticky, jo. To je nějaký ten jak se tomu říká? Termoelement, který prostě zatáhne. No. Tady je to udělaný tak, že vlastně, když je to studený,
tak ten termoelement by měl být takhle natažený. Teď už vlastně došlo k tomu, že jsme si povotočili tou klecí. Jasně. A v okamžiku, kdy zapnete klíček, tak tenhle ten termoelement nebo tenhle ten termočlánek se ohřeje. Tam je parafín, ten se ohřeje a vytlačí mi tadyhle ten píst a vlastně mě to vrátí do ty základní polohy. Jo. A zároveň tady v tomhletom vašem případě to je ještě udělaný tak, že když je ten motor studený, tak tahle ta páka mi zatlačí na páku ovládání dávky a navýší mi volnoběh. Jo, to znamená, že ten volnoběh je u studeného motoru větší a když se to potom ohřeje, tak vlastně to spadne na ty otáčky, které mám nastavený a tady na tom pevném dorazu. Jo, takže to je funkce toho přesuvníku. No, podál jsme si řekli, že tam teda je ten, jak se tomu říká? No, to je klec. To je klec, no, na který jsou ty rolny. No, no. Tady máme ten váleček, jo. Ta klec vlastně zapadá do toho pístu. To zapadá takhle do toho pístu. Jo, jasně. Jo, takhle to tam je potom. Jasně. Jo, a to vlastně to dělá tohleto. No. Takže v tom jsou teda rolny a běhá ta axiální vačka. No. Ty vačky jsou různý, pochopitelně podle pořadí, podle válců, že jo, se lišej, jo, buď mají 4 výstupky nebo 5, anebo jsou pravý a levý. Toto teda jezdí tady v tom takhle, no. Jasně. No, no, no. Takže tím pádem vlastně tohleto se točí, tohleto zůstává, ta vačka vlastně dělá tenhle ten pohyb a ještě se otáčí. Jasně, tak. Jo. A tenhle pohyb se přenáší tady na ten element. Na tohle ten element. Kde jsou vlastně i pružiny. V podstatě to patří takové. To znamená, že vlastně ta vačka tlačí vlastně na ten element a stlačuje pružiny a ty pružiny mě to vlastně vracejí furt, jo, aby to kopírovalo tu vačku. Jasně. Takže takhle nějak zhruba to tam je. Tak, takhle to tam je. No, tohle se točí taky vlastně teda, že jo? Tohle se všechno točí. Jasně. Stojí jenom tohleto. Jasně. Jo, takhle to tam je. Mhm. Jasně, ten kolíček je tam do té drážky se toto. A tohle se celý točí, tak. Jasně. A teď ta je vlastně regulace, jo. Ten element má na sobě takovýhle kroužek a to je regulační objímka. Který kroužek? Tohle. Jo, jasně. Regulační objímka. Ten element totiž má tady v tomhletom jednom místě. No, to vidím. Ten otvor s takovou s tou hranou. Čtverhranej. Jo, vidíte ho, jo? No, jasně. Tadyhle ta malá dírka. Tadyhle ta malá dírka. No. Ta plná dávka a ten element totiž, když pumpuje, a zakrejete touhletou objímkou, ten otvor úplně celý zakrejete, to znamená, že veškerý množství, který ten element stlačí, tak dojde k tomu, že vystříkne z ty hlavy. Jo? Mm-hmm. A ta regulační objímka vlastně reguluje tak, že vlastně mi ten otvor odkrejvá částečně, jo. A tím mě řídí dávku. Jasně. Množství. Jo. A to když jako teda to znamená, když bude ve stopu, nebo respektive když úplně uberu plyn, jo, ono to není, protože tam je nějaká volnoběžná dávka. Ale když vlastně by došlo k tomu, že ten otvor se úplně odkryje, tak ten motor se zastaví, protože do té vysokotlaké části ta nafta všechna bude zpátky jako do ty skříně a nebude to nic tlačit. Jo? Jasně. V okamžiku, kdy vlastně to bude úplně zakrytý, tak to bude startovací dávka, to bude maximální. No, a ta regulace vlastně bude probíhat tím, jak vlastně vy tadyhle ovládáte tu páku, tak vlastně dochází k tomu, že tuhle tu objímku vy přesouváte. Jasně, takže čím víc je odevřená ta dírka, tím víc tý nafty proteče zpátky bez tlaku vlastně. Bez tlaku a tudíž vlastně nulová dodávka. Jasně. Tahle ta objímka je ovládaná takovou soustavou regulačních pák. V podstatě tohleto. Jo. Kde vlastně do ty objímky mě zapadá tadyhle ten čep, ty páky. No
Páni, to je docela složitý, tohle to už ne. Jo, a vlastně tímhletím pohybem, jo, tady je táhlo. Čili co drží na pevno? Tohle to je napevno ve skříni, to je vlastně tahle ta páka je potom tadyhle na čepu a je tam takhle v ty skříni. Jo, takže tohle to černý, ten plech okolo drtený je napevno, jako, nebo? Jo, to je napevno, tahle ta páka, ta tam dělá jenom tenhle ten pohyb. Jo, jasně. Tenhle ten pohyb, ten se převádí vlastně. Jo, v podstatě je, tohle to je hřídelka, která už vystupuje tady z čerpadla, na který přímo je nasazena ta ovládací páka. A vlastně tím, že vlastně natáčíte tu páku, tak dochází k tomu, že vy vlastně už tady dochází, že přesouváte tu objímku. No, jasně. Jo, jasně. Takhle nějakým způsobem. Jo? Jasně. Ale ono to zase není tak jednoduchý, protože to čerpadlo musí mít nějakou regulaci. Jasně, to je prostě kvůli otáčka, kvůli výkonu, že jo, vlastně. No a aby nedošlo k přetočení motoru taky, že jo? Jasně. Jo. To znamená, že tady to čerpadlo ještě má odstředilý regulátor. Mhm. To bylo něco takového, jako byly dřív ty odstředilý regulátor v podstatě vypadá takhle. Jo. Tak řídel je opatřena ozubeným kolem, do který vlastně zapadá takhle tady tenhle ten rotor toho regulátoru. Mm-hmm. Jo. Ten se otáčí. Mm-hmm. Je to v nějakém poměru, nevím zrovna v jakým. Jo. Není to 1:1, jo. Nevím jakým, myslím, nebo to bude asi 2:1, nevím. Jasně. Je to dorychlá, protože to závaží má malou hmotnost, tak aby se ta hmotnost zásobila. Jo. Takže dělá se to furt jako odstředivou silou nějakou, jo? Jo. Ten regulátor má v sobě takovýhle závažíčka. 4 tam jsou. A tady je takovýhle čep. Jo. Ten čep je vlastně volně nasunutý tady na ty hřídely toho regulátoru. To znamená, že když ten regulátor se roztočí, tak ty závažička odstředivou silou se mě začnou roztahovat. Jasně. A vytlačují mě ten čep. Jasně. Jo. A ten čep mě působí tadyhle na tu ovládací páku. Jo. Vidíte, že tady vlastně dochází ke dvou pohybům. Jeden pohyb je vlastně takovýhle jemňonkej a taky mě hejbe s tou regulační objímkou. Jo. A druhý je vlastně to, že tahám já za tu páku a taky hejbu s tou regulační objímkou. Ta páka je jakoby složená. To znamená, že v okamžiku, kdy dojde k překročení maximálně nastavených otáček, to jsou ty přeběhové otáčky, které zkoušejí i na emisích, jo, tak vlastně ten regulátor se roztáhne a zatlačí mě tady na tu páku a ta dodávka mě skončí. Jo. Takže tohle to má větší prioritu než ten plynový pedál, víceméně. No tak pochopitelně, no. Jo, to jo, prostě jo, jasně, můžete mít plný pedál, plný ten, ale v okamžiku, kdy překročíte maximální otáčky, tak ten regulátor vlastně pohne s tou regulační objímkou, takže i když vy máte na páce tady plný plyn, tak tam dojde k nulový dodávce. Mhm. A ten motor se vlastně udrží ty otáčky, které jsou nastaveny. Takže to je vlastně tahle ta regulace. A to funguje, vy jste říkal, u těch Fordů, tam je tohle nějak hydraulicky, jste říkal, ne? To furt jsme jenom u regulátoru. Jo, to tam je taky tohleto. Tohle tam máte taky, to je jenom regulátor. Mhm. To je ochrana motoru proti přetočení. Jenom tohleto, jo? Jenom, no. To je jenom ochrana motoru proti přetočení. Ono to tam pak dělá ještě víc funkcí, protože tam je vlastně začátek volnoběžné dávky, konec volnoběžné dávky. Jo? Zase když vy ty otáčky snížíte, tak ten motor si zase tu dávku sám navýší. Jo? To není jenom tak, že to hlídá otáčky, aby se ten motor jako nezničil. Jo? To tam má jako asi 3 druhé funkcí. Takže tohle to pochopitelně nafta jde tady do těch hrdel, jo,
které jsou vybaveny buď nějakým přetlakovým ventilkem, a tam tudy vystřikuje už ven. Buď jsou tam takovýhle rovnotlaký ventilky, jo, a nebo je tam jenom díra skrz. A to je nějaká tryska v tom přímo? Nebo? Tam je pružinka a takovej speciální ventilek, tomu se říká atlas. Takže ještě teda, aby jsme prošli tady tím, takže tady v tom vlastně to jenom fouká naftu dovnitř a tam už nic není, jako tam už jsou jenom kanálky, který... Tam už vlastně dochází k tomu, že vlastně ten element už, když je zakrytá ta dírka, tak už vlastně mě sklačuje naftu, jo, a vystříkává mě ji tadyhle. A kdy to tu naftu nasává, teda, když tady tu to vyfouká, to je taky zase nasaje tou dírkou? Ne, ta nafta je v té hlavě, do té hlavy to teče tadyhletou dírou. Jasně, jo. Tam to teče touhletou dírou. Takže když to takhle, když to tady zmačkne, když to jde teda dolů, ten Tak dojde k tomu, že... Tak dojde k tomu, že se to tady musí uzavřít a pak tam teda vznikne tlak. No, to uzavře ten element. Jo. On vlastně pumpuje vlastně tato část jenom. Jo. No jasně. No. No, ale... Tahle část, když vlastně dojde k tomu, že tohleto se zastrčí, tak dojde k výstříku nafty. Protože tady ta část potom, ta je uzavřená už tadyhletím zase, po otočením tímhletím. Jo. Jo. Jo, když je tam tenhle ten šlic, tak to nasaje, jakoby, aha, a jak se to povotočí už a zatlačí, tak jo, už vlastně to nemá. Jo, tak to jsem chtěl vidět, no, už to nasává tam z té díry. No, jo. Vždycky ano. Ve chvíli, když tadyhle stera, to je natočený proti té díře, proti tomu kanálku, pak se tak. To povotočí, tím se to uzavře a pak to tam prostě... Pak to stříkne naftu. Stříkne naftu, když tady to není... Když tohle to je vlastně uzavřený. Díra je uzavřená, jasně. Ano. Jasně. No, takže tohleto je vlastně jediná... Tohleto je jediný je vysokotlaká část. Jasně. Tam nic jiného není. A tohleto je... Tohleto je vlastně stop ventil, který mě umožní to, že vlastně když vypnu zapalování, tak dojde k tomu. Že vlastně... To je prachobyčejná cívka, kde vlastně když je pod proudem, tak vlastně elektromagnetně mě vlastně zatáhne to jadýrko do cívky v okamžiku, kdy dojde k přerušení proudu, tak pružina mě zatlačí tady na ten gumový pístek a uzavře mě vlastně ten plnicí otvor. Takže do té hlavy už pak nejde vůbec nic. Takže tam vznikne jako vákuum vlastně, nebo podtlak. No nic, jo. Jako není tam dodávka nafty. Protože tahle ta díra plnicí, ta je vrtaná skrz takhle do toho a pak se práde, jo. Takže ta nafta vlastně jde takhle a takhle. Jasně. Chápu. Ale tom nic není, to je jednoduchý stroj. Jo, takže to je ta vysokotlaká část, tohle to je jasný. A teď teda ta regulace. Ta regulace je teda, buď může být jenom jednoduchá s tím, že vlastně to výklo, ta skříň čerpadla je vlastně uzavřena takovým levíčkem nějakým, kde teda z tyhle ty části tyhle ty části mě vlastně tady někde vykukuje jenom ta ovládací řídelka, jo? A tadyhle na to je vlastně už napojená ta vlastně regulační páka. Mm-hmm. No a tady potom teda je ta vlastní páka, kde vlastně tohleto vlastně předepínání tyhle ty pružiny mě dělá i ty otáčky. Jo? Protože vlastně ta páka je přímo... Tohle to vede do toho, už do té... Tohleto mě vede takhle do tohohle sem. Jasně, a je to nějakým způsobem napružený. Vlastně... Je to napružený a vlastně já potom se přetahuju, vlastně ten regulátor se přetahuje s touhletou pružinou. Jasně, takže já když dám plnej knedlík, tak tady prostě ta pružina se zmáčne, protože ten regulátor to přetlačí. Tak, prostě, jasně. Tak, přesně tak. A když potom se zvýšejí otáčky, no, tak vlastně to má... Tak mi to pohne s tím. Tak vlastně to začne přidávat jakoby na... Protože tohleto je totiž jenom na tu velkou páku. Jo? Tato pružina mě hejbe s touhletou velkou pákou, jasně. Ale ten regulátor mě dělá jenom tuhletu malou. Jasně. Jo? Takže v té je jenom taková ta základní regulace, která je v tom výku.
A pak je taková teda, jak jsme říkali, ta, u těch přeplňovaných motorů. Jo? U přeplňovaných motorů, které jsou vybaveny turbodmychadlem, tak je to uděláno tak, že vlastně tamto víko má takovejhle tvar nějaký, kde zase teda je nějaká ta ovládací hřídelka, ale je tady takzvaný přetlakový korektor. Ten přetlakový korektor se skládá z nějaký membrány, která je pod tím, a nějakýho čepu. A vlastně dochází k tomu, že když čerpadlo běží a vlastně mě tam na tu membránu působí nějaký tlak od turbodmychadla, to znamená, který působí v tomhletom případě z vrchu, jo, zatlačí mě na čep ty membrány, no, lepší bych vám to ukázal vlastně ještě. No já to asi chápu, to prostě zatlačí tadyhle na nějaký čep a začne mě hejbat s touhletou pákou. A to má taky nějakou pružinu a taky nějaký tak, nastavení, jo. Že jo? A ta páka zase mě zapadá tadyhle do tyhlety regulační páky, to znamená, že dojde k tomu, že v okamžiku, kdy mě to tam zatlačí, jo, tak mě to zase ještě přivře ten výtok z toho elementu a dojde k navýšení dávky. To znamená, že vlastně jakoby... Když tady to udělá ten tlak, tak tohle se nese... To je furt stejný. Tak vlastně to působí ještě větší protisilou proti tomu závaží tady, takže ho to zase jako ještě víc odevřet. Chápu to dobře. No protože nohou to nepřetlačím kvůli té pružině, že jo, která tady je. No. Jo? A tady to teda jako pomůže vlastně té pružině, kterou na to tlačí. Jo, v podstatě jo. No. Jo? No. To znamená, že jak tam vznikne tlak, tak vlastně zase dojde k navýšení dávky ještě přidání. Jasně. To je vlastně u motorů, který jsou přeplňovaný. Ale tadyhle ten způsob, protože ten tranzit v podstatě není přeplňovaný, jo? Tak tam ten způsob je totiž obrácený. Já jak to tady rozebraný. Nejjednodušší jsou tyhle ty elektrický, jo, ale vůbec je pohodě. Tam všechno až hlavní tu regulaci, to už dělá všechno řídící jednotka. No, tady mám dokonce tři ty tranzity. To jsou všechno ty samé, jako co to máme, jo? No. Vidíte. A tam je ten nějaký jiný, ne? Tam je ten vzadu, to není tranzit. Ne, to není tranzit. No. Tranzity jsou tu jenom dva. Tady nemáte takový ten starší, co byl s tím turbem, co? Ten tranzití. Jak, co starší s turbem? No, prý byly ještě jako mechanický pumpy na ty turbové tranzity, nebo se to dřív nedělalo vůbec? Turbový tranzit začal až s tímhletím čerpadlem elektronickým. Jinak tranzit normálně turbový nikdy nebyl. Aha. Já vlastně tě vám to můžu ukázat tady. No. Jak to vypadá tady. A tam ten způsob je obrácený. Vy jste říkal, že tlak, ale jaký tlak? To je ten nízkotlakej z toho, z tý... Tenhle ten? No. Tlak od turbodmychadla. Jo, jasně. Který je v sání. Když se bavíme o turbodmychadle. Teď už se bavíme jenom o tom navýšení ty dávky. Byl ten tlaku v sání prostě, víceméně. Tak ano, ten se snímá v sání. Jo.
Takže ta membrána vypadá takhle. Mm-hmm. Jo. A tady vidíte, tady vlastně po tomhle tom chodí tadyhle čep, který je spojený tadyhle s tou pákou. A vlastně jak tohleto se tady pohybuje, tak vlastně ten šípek provádí vlastně tenhle ten pohyb. To znamená, že maximální navýšení dávky nastane v okamžiku, kde teda na tu membránu zapůsobí tlak a ten čípek mě sjede do tohohle toho nejnižšího průměru a tam dojde k navýšení dávky. Pochopitelně je to zase tlačí to přes pružinu. Jo. Ale u toho tranzita je to obráceně. Tam tenhle ten průměr slabý je dole, jo, tam tenhle ten kužel je jakoby obrácený. Jo. Protože tam ta membrána reguluje tak, že vlastně tlak, nebo on tam membrána není, tam je jenom píst, tam je tlak nafty, který tlačí na píst a zvedá to nahoru. Jo. A jaký tlak nafty to je? Ten to zvedá... Od ty křídlové pumpy. Jo, jasně, jo. Takže to je nízkotlak. No, jo. Tady ta pružina je vlastně pod membránou, ale u toho tranzita je takhle nahoře. Jo, a tlačí to, abych vám to ukázal, ten píst, jak to tam vypadá. Jo, takže tohle je tímhle takhle. Jo, zase ten převod toho pohybu je naprosto stejný, jak tadyhle u toho turbového, tak i u toho vašeho tam, u toho nepřeplňovaného. Já mám ty listy. Počkejte, to jsou... To není Torx, to jsou zalamovací šrouby. To je... Právě. Tenhle je ukroucenej. Aha, takže to je jedno, jo. Já to dělám, že tam udělám pilkou šlic do toho. Tak to uděláme. Tak jedem. Jo. Takže tady to vypadá i trošku jinak právě. Jo. Jasně. Takže tady v tomhle pružinu máme nahoře. Aha. A tady máme takovýhle píst. Jo. No jasně. A tady dochází vlastně k té regulaci. A ta nafta teda fouká ze spoda do toho. Ta nafta vlastně v tomhletom případě prostřednictvím tyhlety od toho přesuvníku propojením touhletou trubičkou, jo, ta nafta jde vlastně do spoda a tlačí mě na tenhle ten píst a ten píst vlastně mi to zvedá. A tím dochází k navýšení dávky. Že čím vyšší otáčky, tím ten píst je víc nahoře a tím pádem tadyhle prostě to spadne. Jo. A do tohohle jste dělali a my jsme to dělávali, takže vlastně ještě do tohohle toho tady jsme vybrušovali takový tvar, jo, kde ještě vlastně docházelo, že ten píst zalezl daleko ještě víc dozadu a ještě to navýšilo dávku. Jasně, a to jste dělali na soustruhu, nebo jak se to dělá? Nebo... To jsme dělali na brusce, no. To měl kolega, no, to a pak normálně pilníka. No, to není tak tvrdý. Ne? Není. Jo. A to stačí dělat, to se musí dělat jako po celém obvodu symetricky? Ne, protože ten píst, ten je jenom v jednom místě. Jo, ten... Jasně, no, ale jak zabráníte tomu, aby se to netočilo? To se netočí. Ne? Ne. On je symetrický, on tam nijak nedrží, ne? Jako... No, ale netočí se. On se netočí prostě. Ne, ten dělá vlastně ono to potom, kdybyste se tady někde podíval, tak vidíte, že tady je ta drážka. On je prostě ošoupanej tam. Jo, vidíte, že tam je rovná čára. Jasně, on si nějak zvykne a pak už se prostě... Ne, on si tam nezvykne, tam, jak ho tam dáte, tak tam je. No, jasně, dobrý. Jo? Okay. No, takže on se netočí, to znamená, že teoreticky tady máte po celém obvodě, můžete minimálně 4, se tam dají 4 tvary těch chleček, se tam dají vybrousit. Na kterou si to natočím, tak takový navýšení tam budu mít. Jasně. Ale je potřeba, potom musel by člověk vědět, jak, aby ta dávka nebyla veliká. Že jo? Takže tady to působí takovýmhle způsobem.
Dobře, a jak do toho vstupuje ještě teda ten šroub, který tady jste říkal, že je na tu dávku jako statický? To je tenhle ten? Tenhle ten šroub teda, no. Tenhle ten šroub, ten, to se musíme zase podívat tady. To je tenhle. Protože tenhle ten šroub mě působí přímo na tu regulační páku. Tadyhle jsou ještě pružiny teda v té hlavě, který mě zase tlačí ještě tadyhle na tu páku. Jo. A tenhle ten šroub mě vlastně tlačí na tohleto a zase mě hejbe. Zase mě hejbe s celou tou pákou. Jak ono to funguje, tohle z toho? Ono je to takový hejbací... No ono to je taková jako dvouzratná páka, jo. Aha. Jo. A tenhle, jo, takže vlastně tenhle ten šroubek působí vlastně tadyhle na ten, na tu páku. A tím mě dochází k navýšení dávky. Tak ty základní takový, jo? To znamená, že všechny ty pohyby, které jsou tady, jsou stejný, akorát je přesunu někam jinam, jako jo? Navýším dávku, ale ta regulace a to všechno, to přidání a to je furt stejný. Tak. Tam jde potom akorát o to, že vlastně vy ten výkon navýšíte, protože většinou se ta kouřivost zkouší na ty maximální otáčky, jo? Nikdy ne na volběh. To znamená, že vy si třeba ten motor vyladíte na volnou akceleraci, aby vám třeba, nevím, aby lehce kouřil, ale v okamžiku, kdy třeba pojedete na štírku a dáte plný plyn, motor nebude mít otáčky, vy tam dáte plnou dávku, ten motor tu naftu nespálí pořádně a projeví se to navýšením kouřivosti. A jak pojedou otáčky nahoru, tak to auto začne přestane kouřit a pak bude jenom zase na ty hranici. To, co jste si vynašteloval. Dobrý, no, tak já bych to asi uzavřel, tohle z toho, takovouhle, ten krátký dokument. To, jako jezdit to bude určitě. Jo. U toho turbovýho, u toho elektronického, tak tam to je úplně zase o něčem jiným. Tak jasně, tam se to dělá, jo, prostě tam to je programem v nějaký paměti, že jo. Ale... Dobrý, no, já vám děkuju za jo, já nevím, co bych vám ještě k tomu řekl. Ono, v podstatě jako to je jednoduchý, jo, ono potom, když se to seřizuje, tak tam je z takových věcí, na které je všechno se musí dávat bacha. Dobře, já bych teďka teda... Dobře, uzavřu tady to video, děkuju vám a jdem se tady věnovat ještě dalším dotazům, na který mi vadí telefon v ruce.